Zdravím všechny pařany, kteří si dívají na můj kanál, zdraví vás Fimlar a vítejte u další epizody ze hry The Binding of Isaac After Earth. Máme Grindmont a vemem si Kane. Spousty z vás mi píše, jestli nečtu komentáře a takovýhle věci, ale ono je to tak, že já si je čtu, to vy víte moc dobře, ale píšete mi tam, že spousty věcí ignoruju, což je i občas asi teda pravda, ale je to z jednoduchého prostého důvodu, mám to přetočený. Ano, mám to hodně přetočený, protože nedělám jenom tohle, mám toho mnohem víc. Double wizard shot, moc pěkný, to nechcem. Uvidíme, co ještě nás tady bude čekat. Bombek, to není špatný. Grow hormony, to je pěkný. Půjdeme se podívat ještě tady, co máme. No, půjdeme dolů. Máme tady nějaký pilule. Lemon party. Retro. I found pills, takže taková blbůstka trošku. No, já myslím, že můžeme klidně asi začít. Když vidím, já mě poruji ze spoda, no jistě. Tak. Mám bombičku. To je přece super, ale proč to nejenom. Bombička. Ale pavoučci. Pojď. Nemám na pavouky. A mě se to tady začne za chvíli dost množit. Mouchy. Mouchy jsou celkem v pohodě. Ještě nás čekají dvě vlny. Zkusíme to tady nějak teda vyblejt pořádně. Základ je tenhle pavouk. Tím bych mohl začít. A je. Dvou prdelatý všude. Myslím, že tohle by mohlo i když tak docela dobře dopadnout, pokud... Ne, tak prd. Ouf. To se mi nelíbí ani trošku teda, ale... Nic s tím neudělám. Jau. Dvou prdelatým jsem sice utek, ale těm ostatním už ne. To jsou tyhle blbci. Tohle by jsem chtěl zničit co nejrychleji, popravdě. Aha, i ty hlavy. Tak, dobrý. No nějak to dáme, no. Máme nějaký bombičky, máme tři. A vybouchneme určitě tohle. A vybouchneme určitě i tohle. Tady je Cricket's Head. Když dostaneme damage, to není špatný. To není špatný vůbec. Tak, bouchneme tohle, vezmeme si jeden život. A vezmeme si určitě Blue Cap. Tak, co máme tady pěknýho? Two of Spades. Nevím, jestli úplně gulp swallowed penny je to ideální. Necháme si to takhle. Tak. Já myslím, že teďkon zpívám velmi, velmi dobře. Se nám pomaleji lítají naše střely, ale to si myslím, že vůbec nevadí. To je právě díky té mushroomě. Moje regmena. Tady občas děláte a dost ptákoviny. A mě do té strany, když vystřelí občas, což mě dost vždycky překvapí. Dobrý. Tak to šlo. To bylo v pohodě. Máme kolik? Máme 10 peněz? Tak jdeme na to. Kdyby měl být asi i pin, bych si typl. No jo, je tu. To ještě celkem jde. To není zase tak drsná challenge. Tak, co tady máme? Lampovku, máme tady blbečka hlavně, na toho bacha. To je dost hajzl, přesně, to je on. Máme Lamp of Coal tady, ten si vezmem. I když nás bude stát teda jedno srdíčko, ale vezmem si ho. Co tady? Co tady? Asi nic. Tady nic, půjdeme rovnou dál, máme tady pavouky. Tak, máme tři bomby, můžeme když tak měnit, já vím, že můžeme měnit za penízky, vím to samozřejmě moc dobře. Nebojte se, to vím. Ale nechce se mi zbytečně utrácet.
Tak, tady máme další. No. Knízky místo klíčů. Myslím, že asi jo. Já myslím, že asi jo, protože bych utratil určitě víc. Pay to play. Funguje to i na tohle? Ne. Nefunguje. Ha, ha, ha. Nevadí. Ale tohle funguje. Technology. A speed up. Tohle ten laser mám radši. Říkám na rovinu. Tady máme celý srdce, takže se můžeme jít podívat sem. Pěkná bombička. Krásný. A když už jsme tady, tak vyzkoušíme rovnou tajnou. A to tady nebyla. Tajna může být na hodně místech, takže... Nevím, jestli vůbec bych to měl zkoušet, ale... Proč ne zas na druhou stranu, že jo? Jež. To čumím, že mě netrefil teda. Ha, detonovaná bomba. Skeleton, který okamžitě umírá. Skakací trička. Pak a je to, máme 23 peněz. Mám 4 bomby, a 24 peněz dokonce. Ne, ne, ne. To je přesně, jak já nesnáším, že se ve mně spawnu. Tak tohle šlo. Tak, co tady budeme mít teď? Pípa. A další voko už taky. Padlo. Naštěstí to je penetrating shot, takže to je v pohodě. A máme tady ďábelskou, jdem se do ní podívat. Sekerky, škoda, že jsem sem nešel po tý... Tady, kdybych si vzal to srdíčko, tak bychom mohli mít sekerky. Respektive, no, sekerky, dobře, to trošku blbost, nejsou to žádný sekerky. Ale... Mohli jsme mít prostě ty kosy, které jsou teda dost dobrý. Ale bohužel. Tak, co mi tady s tím? No, vyměníme to, jak jsem říkal, penízky určitě nechci měnit. Vezmeme si Jar of Flies. Vyzkoušíme to, jo. Tak, po třech se nám to vyměnilo, super. Můžeme si vzít pyžámko a to je vše. Tady už víc asi zkoušet nebudu, máme 4 bomby, ale... Tajná opravdu může být fakt všude. Ještě to můžeme teda dovyzkoušet, máme dost bomb. Ještě nějaký mít budem. No, máme jí tady. Wow. Ošklivý bomby. A srdíčko. Je škoda, že jsme nedostali zrovna port do ďábelské místnosti. To by bylo úplně super. Hlavně z toho důvodu, že bychom si mohli dojít pro ty kosy, ale bohužel. Nemáme žádný penízky, takže tam nemůžem prozatím. A to si myslím, že zase tak moc nemá zatím. Ale moc tady to teda není. Ale máme penízek. A bombičku. Tak jo, takže jdeme sem. Oh, the kiss of death a Jesus juice. Tak to je super, kiss of death poisonuje. A docela hodně, pěkně poisonuje, je to docela rána. Takže já jsem opravdu rád za to, že to máme takhle pěkně vymyšlený. Ale ahoj. Dobrý, nestíhaj. Naštěstí teda. Aha, hele, holčiny. Vše oblíbený. Teda, jak se to vezme? Aj! Má throttle bomba, tyjo. Máme 20 much. To je hodně slušný. Můžeme se je rovnou takhle čapnout. A jdeme se podívat sem. Nic z tohohle doopravdy nechci, takže to odbouchnu. Ale, že bychom se zmenšili. Ne, já si vemu moc spidera. Určitě. Ježiš. Nevím, kde je, ani kde lítá pořádně, ale... Zmátili jsme ho pěkně. Ha, brownie, ježiš. Dobrý, už je z něj menší a hotovson, dobrý.
Máme evil srdíčko. Dobrý, a rovnou to tady projdem takhle. Aha, tak to jsem možná ani nemusel. Aha, tak počkej, on je tady víc trošku. Ale to nevadí. Tak, máme tady ďábelskou. Lítání spektrál týry. Ale nejdřív můžeme tohodle, že jo, dovyzkoušet. Dostali jsme Raid Rage. Mám si to vzít? Ne, nebudem si... Vezmem si to. Tak, ještě máme pár bomb, můžeme furt zkoušet. Já si myslím, že z tohohle asi nic nechci. Tyhle ty bombičky se mi líbí, ale my je nebudeme asi používat. Takže ještě to odbouchnem. Speed, ten už fakt nepotřebuju. Nemůžeme dostat curse. To si vezmu. A chaos, to je škoda. Chaos je jako super samozřejmě, ale bohužel, bohužel. Tajnou zkoušet nebudu. Nechám si radši bombičky a jdeme do bomby. No, nejdřív se podíváme sem. Ale... Fojky, ne, foj. Death. Tady máme penízky plus srdíčko. A ještě odbuchnem tohohle blbečka. A taky. No, tady je u nás jasný, že si vezmeme určitě Lil Honta. Protože ten nám hrozně určitě moc pomůže. Potom jako žádná. Au. To jsme teda vyplatil. Nevím, ježiš! Lopinátor. Zase plopíci. Dobrý, nějak se to povedlo. Ježiš, jsou tyhle ty turetky. Prostě nějak jezdit a ono to nějak dopadne, hele, bobánci. Že budou dole. Tak, dobrý, máme to pěkně. Tak, můžeme se rovnou použít mouchy. A co máme tady, knuckle, tooth shot asi úplně nedáme, ale pentagram, ten ano, ten určitě chceme. Tak máme 18, co my s tím, no sojový mlíko 100% nechci. Ale máme tady dva klíče a chaos. Chaos určitě jo. Ten já rád, tady mám nějakou pilulku, což je health up. Tak jdem to domlátit. Tak, srdíčko jít. Ještě tam někde někdo je, nahoře. Ježiši! A tenhle hová. Tak máme 5 much, chceme využít na válku. Ježiš. Tak to chci zabít. Což se snad povede, ano. Ježiš, ty lítáš, nelítej. A je to. Tak, co my tady máme pěknýho? Biscolor, vezmem si ho. Vezmeme si Gupy's Collar určitě. A tady už asi nic. Když to vyměním, tak se mi to vymění se slevama, pokud se nepletu. Přesně tak. Gupy's Head. Tak to já se půjdu podívat sem, co tady budeme mít. Retrovizi a něco, což je puberty. Nevadí, vyzkoušíme tajný. Třeba to vyjde, třeba taky samozřejmě ne. Máme jí tu. Černý srdce. Aspoň něco. No a to vypadá, že bude všechno. Protože my už tady nemůžeme nic. Bohužel, tady by bylo super, kdyby nám vypadly 3 peníze, ale že bychom si právě koupili Guppy's Head už jenom kvůli tomu, aby jsme měli 2 kočičí itemy, ale bohužel. Bohužel, ale bylo by to super. X-ray vision. Víme, kde je tajna. A haleme se, podívejme se. Dead Cat. Ty seš co? It's double down time, pokerchip. Tak.
rovnou to tady odbouchnem. Bom! Je ti koruna, děkuji mnohokrát. Tady jsme dostali teda jako fakt nic, což ani tak moc nevadí. Určitě budeme odbouchávat, budeme měnit. Ale to až později. Jsme neměli bombičky. Ahoj. To upadlo líp, než jsem čekal. A teď jsou dole blbcí. Jej. Sperminátoři. Tak dobrý, máme dost bombiček. Jsou tady ještě nějaký válej. Že si je rovnou takhle vezmeme a jdeme měnit. Máme 20 much. Si je rovnou dáme. A jdem zkoušet. Ne. Ty seš co? Fialová moucha? Fialová moucha? Obsessed fan. Follows my every move. Aha. To je takhle vymyšlený, dobře. Ha, tak týry asi fakt nepotřebujeme, ale... Dva penízky. Máme tady blood clot. Ten si klidně můžeme vzít. A jdeme sem. Tak takhle jo. Takhle to jde. Takhle mi to vůbec nejde. Ještě někde nějaký. Dum. Tak, ještě budeme, nemůžeme měnit, už se to odbouchlo úplně. Už odbouchneme tohle. Máme 20 much, což se na monstra doopravdy hodí. Ten už zemřel teda. No a je to. Co my tady budeme mít? Ježiš, já jsem naběh do tohohle. Bože můj. No, musím vzít tohle. Mám si brát infestation. Asi ne. Asi ne, ani cubu. Ani cubu. Tak tady uděláme jedno. Jednu takovou věc, že vylezem, zalezem a odbuknem oba tyhle ty. Super, vyšlo to. Tady už nic není, tak jdeme dolů. Já myslím, že s tímhletím máme šanci něco províst. Tohle já nepochybně chci, určitě. Je ze mě Belzebub? Je ze mě Belzebub? Dobrý, co? Je ze mě Belzebub? To je super. Nevím, co s tím budu dělat, ale je ze mě prostě Belzebub. Já si to zničím, vy říkáte teda, že nemám, ale já se o to zabijím víc, než bych měl zabíjet jetím, takže... Ježiš. Grídas, jeden, dva. A je, skákací blbečci, dobrý. Najti, taky moc, moc super, protože to je úplně v pohodě. Tak. Tady máme prachy. Teď koruna. A tady ještě bomba, takže můžeme ještě dvakrát vyzkoušet. Jestli tady dostaneme něco pěkného. A mlíko. No jestli můžeme vzít buď to mlíko, nebo taky nic. Já myslím, že si vezmeme asi nic. Ale ono je tady posta. To je zvláštní. Ech vás. Ale je Anšus. Počkat. Proč jsem tam nešel? Je to jenom penízky. A to si myslím, že nevadí. Tak, aspoň naházíme. Možná naházíme trochu víc. A víte co, já to udělám ještě takhle. Dokud tam jsou ty bombičky.
je ze mě ještě Guppy. Takže asi myslím, že to právě máme vyhraný. Nebudou pini. Je Husk. Myslím, že by tam měly být tři. Správně, ty Huskové. Tak co? Ještě něco pěknýho. Mlíko, samý mlíko. My nechceme být tak zdraví, tak tohle obejdem. I když bychom to asi tady dali jako úplně v pohodě, ale nechci to radši moc. Nechci to moc, ale to řekl, přehánět. Tady spousty peněz. Bombička. Hele, tenhle ten se hezčí směje, tak to. Hajzl. Nazdár. Připlivě jak chceš, ty jo, koukám. Bombičky. Klíčky. Tak už bychom mohli vyzkoušet zničit si jich co nejvíc. Povedlo se. Nevím, co bude mít. Ježiši. Tohle. Jsou hrozný, neodrážejte se hlavně od sebe. Jsi sice fírnutej, ty jo, ale... rána do mě. Ne, on se o to nabufnul trošku. Občas nějaká moucha vylítne, není to teda nic závratného, ale občas vylítne. Srdíčka, ty bych mu rád zničil. Jedno z těch. To ještě ale celkem jde. Klíčky. Dobrý. Srdíčka. Zas má jich tady hodně. Se to jenom jedno, a to je úspěch. Dáme si Vision. Jen tak na chuť. Jau. Au, máš větší hitboxu, než jsem čekal. Ne. Nechni ten peníze. Ty svináku. To se mu vyplatilo. Kdybych měl mít mouchy úplně v pohodě. A měli bychom ho už konečně domlátit, protože ty mouchy, když se na něj sesypou, tak jsme nepotřebovali ani mouchy. Tak jo, máme 5%. A cpeme. A konec, ty krása, to jsme jich tam moc nenacpali teda. Ale... myslím si, že Jordan to byl velmi úspěšný, takže já vám moc krát děkuju za to, že jste zhlédli tuhle epizodu, doufám, že se vám líbila. Dole v popisku videa se můžete podívat na odkaz a tam jsou právě trička na motivy The Binding of Isaac. No a to už bude doopravdy všechno, mějte se hezky, zdraví vás Fimlar a čau čau!